jsem Maky a vítám se u dalšího Magic Craftu s Vendou. Čus. A promiň, Vendo. Koukám jinam. Koukáš jinam? Jsem, ahoj. Ne. Až teďka jsem si všimla, že moc nekoukám na sebe, ale tato helma není vůbec pro nás. Proč? Nebo jako tím obličem, že nám nesedí. To ne, no. No nic, minule jsme zkoušeli zase ty krysky, ty nám moc teda nevyšly. To teda ne. Ale tak zkusíme to tentokrát do... Sakra, mě vypadlo jméno, jak se jmenuje tato dimenze. Já zrovnačku čekám, jako jak Makina to řekne. Sakra. Nevíš? Nevím. Že by třeba stmívání? Jo! A jak to přeložíš, no? Mi úplně vypadlo. Jaká je to Twilight, už vím. Já jich říkám, jaká je to saga. Já teďka úplně, ty mogu, jak se jmenuje stmívání. Okej. Okay. Doufám, že to bude fungovat s těma kytkama, protože ty nejsou, že jo, v klasickém, jakoby, jenom v originálním. Tak doufej. Dříve nebyly, takže nevím. Hoď to tam. Dobrý. Jau. A tomu se říká debilo. No nic, Venda si to hezky načte, my bychom to tady mohli... Co? No, ona to snad. Co? Nic, jenom mi tady začíná jako hořet. To vůbec nevadí. Nehoř, počkejte. Nehoř. Nehoř, já si musím vzít kýbl vody. Jsem tam, můžeš. Dobrý, mně se tady už konečně ten oheň... No, chápu, no to lep, no to je jedno. Já tam jdu taky, kašlu na to. A, nevím, jak já tuhle tu dimenzi mám strašně ráda. Já vím. Mám jí strašně ráda, hlavně tohle dřevo. Je, yeah, je. Yeah. Ještě jsem nezasadila lidi to dřevo a tamhle to dřevo, to poblitý. Ještě tam ty stromy vlastně z té minulý dimenze, kde jsme trávili hodně, hodně času, tak jsem si ještě nezasadila. Ale mám to připravený v čestce, jinak udělám si tady asi waypoint. Jo, to bych jak mohl. To by bylo velmi, jak to říct? Dobré. Portál, ano, bylo by to dobrý. Jinak já nemám opět žádný waypointy. To je normální, když jsi v jiný dimenzi. Dobrý, už jsem se lekla. Kam půjdem? Tudy? Chce se ti tam? Ale asi jo. Teoreticky mohli bychom... Jo, moje výborné boty, jak mě ven doza... Jo, tak se nemůžem. Jo, já už to vidím. A jinak já dám, že weather clear, ať máme z toho lepší požitek. Jo, tak jdem jinam. Bohužel tam, že jo, nemůžeme, že se nám to jakoby neutevřilo, nevím, proč tohle to vůbec jako vymysleli v této dimenzi, dříve úplně na začátku, tak to tam nebylo, kdo si to pamatuje. Mně se to třeba celkem líbí, jako ti aspoň, co to je? Aspoň ti jakoby ukazujou, kam oil? Přesně teď můžeš a kam nemůžeš, víš. Hej, to je hustý, to jsem v životě tady nezažila. Olej? Olej, ale čum, jaké. A to je z nějakého jiného módu, Maky. No to určitě, jinak tamhle vidím toho černého havrana. Havrane, pojď sem. Dík za pírko. Jinak teda nemám sugarcane a ještě nemáme ty malý, jak to říct, ty torchberries, nebo jo, že jo, torchberries. Jo, fakt oni tady jsou udělaný ty jezera, nebo jezera, jak to říct, rybníčky z toho oleje. Hmm. To je celkem jako dost neekologické lidi. Hele, já možná vidím nějakou vesnici tady. Vesnici. Nebude tam jenom jeden baráček a v ní portál? Já nevím. Počkej chvilku, já se mrknu. Dobře, já s tím takhle budu skákat. Je to, ne, je to vesnice žádná, je to jenom prostě, že takový ten les, ve kterém máš ty lahvičky. Jo, tamhle nějaký ten, jo, to je ten první hrad, to je podle mě ten lich. Aha, hele, vidíte tamhle tu zem, tady je ten. Veno, když půjdeš doprava. No, pojď sem, pojď ke mně. No a když půjdeš ke mně, jakoby ne úplně ke mně, ale doprava, tak tady je drak. A jo. A je, to se mi moc nelíbí. Nechci draka. Ty nechci draka, mě by jenom zajímalo, já nemám to. No víš, jak to dopadalo minule, když jsme si chtěli ochočit draka. Já vím, no. Co nemáš? Já nemám pickaxe. Já jo. Já ne, to je jedno. Tak se jdem teda podívat tam, hele, veverka. Tamhle vidíš ten barák. Barák? Dej za mnou, pojď. Je tady černý pes. Maky, dík, máš svýho psa. Jo, promiň. Tady. Tamhle bílej. Koukej, baráček, velký. Jo, já čuměla na tamhle ten malej. Můžeme na ten malej, jestli chceš. Ježíš lidi, pak si musím vzít i tyhle ty hezký tohleto. To mám ráda. Co? Jeleny? Ne, myslím ty sklenice.
Co je tohleto? Jinak vendu děláš ty torčky. Jo, tak jsem ještě taky nemůžem. A máš dřevo? Sem nemůžem, vendu. Tak jo, můžem? Ne, nemůžem. Nemůžem si. Vidím to. Vidím já dřevo to. Mám. A dáš mi ho? A nebo počkej, ne? No. Dobře, líná prdel. Ale tak jdem tady do toho mrňavýho baráčku. Vždyť tam je jenom ten, tam jsou... Spawner tady. Spawner tam je. Ten ti úplně k houbám. Už je zničenej, on nic tu není, jo. No to, co jinýho bys tam chtěl. Je mushroom, houby. Možná tam bude i takový ten hrad mushroomovej. Pravda, to je nový, ne? Myslím, no, že... No, ale on jako není dodělaný. Což je hrozně hrozná škoda, že prostě na ten mod se potom jakoby prostě vykašlali, že ho prostě přestali vytvářet. Maky chce bejš, tak prej ne. Protože vlastně i ten poslední hrad, jak je udělaný, že jo, tak... Myslíš ten dodělaný. Tý královny? No. Tý ženský. Úplně na konci ten poslední obří hrad, tak není dodělaný, no. No jasný, ale i tak jakože od toho, co si to pamatuju já, tak s tím hodně pohli. No to jo, ale už přestali úplně, víš. No jasný, ale když si to pamatuju já, tak tady mobové nebyly, jenom tyhle ty krásné ovečky. Jinak já jsem našel zase další barák obří. No. A možná ho budeme moci... Možná do něj jako můžeme. Já nevím, musím jít k němu, chvilku. Tak k němu dojdi, já si ještě tady takhle... Ne. Dobře. Projdu. Ne, čím to je, že to prostě nemůžeme furt ničit. Tohle, to přesně tohle ne, to tam... To? Nech to jde ničit, Makino. Já jsem neničila předtím nic. Ne, nejde, nejde. Ježišmarja, goblin. Hele, tak já se můžu kouknout do questu, protože tam přímo v těch questech máme tam jakoby po, jo, v této dimenzi. Jinak tady je velká hora a typuju, že buď z druhé strany nebude hydra, anebo to je prostě jenom ta hora, kde jsou ty... Orečka. Hele, vím, jak teda už dál pokračovat. Ježiš, tady první, i slepice. První věc, Maki, máme si udělat mapu. Jo, nemám torchberries. A... No, víš, čeho se dělá mapa, ne? No, vím, potřebuju torchberries, pírko to už mám a ještě nemám papír. A glowstone dust. Jo, tak ten taky nemám. Nemůžeme si brát glowstone mám dust. Mám torchberries. Super. Ale kde ten glowstone dust máme sebrat? Jo, tak to ti neporadím. Možná zvyčky nějaký z takového toho baráčku, že jo? Jo, ježiši, koukejte na tu postavičku. To je tak roztomilý, no nic. Proč je Makina tak úplně řekla, já bych řekl jedno slovo, ale vy budete říkat, že jsem prasák. Je tady sníh. Hele, tamhle je to barák nějaký, tak já zase jenom schválně kouknu, jestli se tam spavne vička. Pokud by se spavnula vička, tak bychom z toho možná mohli dostat právě ten glowstone dust. Jo, vidím ty sugarcany a mně se to seklo. A k čemu ti je sugarcane? No, na papír. A, ok. A teď, co jsem koukal na ten neto crafting, tak tam papír nebyl potřeba. Ne. Ne. Já už si to nepamatuju. A, hele. Co jsem z toho dostal? Jenom trick or treat back, no tak nic, no. A možná tady v tak nějaký nemám. Village highlight? Teda? Jsem dostala? Co? No. Co to je? On pak na tu mapu, tak to pak potřebuješ. Právě to pírko dáš, to barevný pírko pak dáš právě k papíru, víš? Aha. Ale já jsem dostala... Já si to uklidím, jo, ale pak ti to ukážu doma, až budem. Hustý. Jo, ukážu ti takhle z ruky, jo. Dostala jsem tohle. Oh, to je hustý. A nechci to pokládat, protože bych to radši položila až u nás jakože doma. To chápu, abys náhodou... Kdyby náhodou se mi to líbilo, tak abych to už jako, jak to říct, nezničila. Rozumím ti. Jen problém teda je teda, že opravdu nemáme teda ten glowstone dust, tak mám ho givnout. Hele, tak jo, tak pokud lidi, se zase jako vracet se domů, se mi jako taky nechce. Takže, mám jeden glowstone dust, anebo ano. Mám udělat... Ne, vezmeme ne, jeden. Ne, kde seš? Ty jdeš pryč? Kam jdeš? Jo, tady. Já se právě orientovala teďka v té mapě nahoře, děkuji. Máš to tam, můžeš to vycraftit.
Teď už jdu na to. Já dělám něco špatně. Torchberries, glowstone dust. A to pírko, ne? No. A mně to nejde? Počkejte. Jo, už. Máš to? Ježiš, ono to musí mít ještě special. To daný, chápeme se. Dobře. Dostal jsem vějíř. Já jsem dostal splash potion. Hele. Jakože holy water. Teď jsme posvěcený. A proč tobě to nefunguje jako? Nemi to. Já chci taky dát pryč. Nemi to. Nedám ti to. Nebudu ti to dávat. Metku. Dobře, takže další věc, co máme teda udělat, je teda zabít Nagu. Jo. Takže... Mám mapu, mám no. Použít teďka. No tak už můžeš jako veď, máš mapu, dobře. Tak můžeš se podle toho orientovat. Kde je Naga? Sníh tam, ne? Tamhle něco je. Nevím, jestli to je Naga, dříve ta mapa byla víc, jak to říct, byla větší a bylo to lépe rozpoznatelné. Myslíš, ten je ten kopeček? To není ono. Kde mám tu mapu? Tady. Jsi vyhodil? Ne, já nevím, co to je. Tam to tolik není vidět, ale já nevím, co to je. Taková zelený blok tam je. Zeleno-černej. No, to ti neporadím. A nechceš mi to hodit? Nechci ti to hodit. To je dál než tenhle ten kopeček. Jo. Nebo když možná to bude z té druhé strany. Nevím. Kopeček ne, ten je bílej, že jo? Já nevím, jakou má barvu právě. No, podle mě bílou. Jinak tyhle ty psy černý se mi strašně líbí. No nic. Dobře. Ne, je to takhle jako před náma tam něco. Já si myslím, vidím toho krále, ten tam Maky? Je taky. No. A tak ne, oni byli dva psy psovi, já myslím, že to byl dvojbarevný pes. Ne, asi to nic nebude, tady je prostě mám zelený, zelený čtverec, já ti to pak ukážu. Ok, tady mám dalšího draka potom. Nestěžoval, že nevíš, co to je. Jako myslím si, že tady to moc asi nebude, je ten drák teďko. Aha. Nevím no, něco tady mi to ukazuje. Počkej, já něco vidím. Já už něco vidím. Jo. Ale to podle mě Naga na 100% není, ale vypadá to divně. Já tě za chvilku portnu. Ježišmarja, proč tady je nějaká propast? Jak se jako mám dostat? Ne. Štěstí ne. Ale Maki má skvělý boty. Takže to přeskočí. Dobře. Ale něco teďka mám pod... já tady mám bludiště. No, to je Naga. To ne, tohle je bludiště, jako bludiště jenom. Jo, tohle. Nejde. Pak je tady ten král, dá. Ježiš, tady jsou zlí psi! Tady jsou zlí psi! Hele, a hnědej byl. Promiň. Dobrý. Ok, tak tohle je pro mě taky novinka. Počkej, oni se spavnujou. Jo, ono je... Ještě zničený. Jo, jenže já nemám to pickaxe. Já jo. Já jsem je zabil. Počkej, další... těch spavnujou je tady strašně moc. No já se snažím, ale nemám pickaxe, tak to O? Nezničím. Maki, našel jsem golden apple. Nic zajímavého tady není. Dva golden apple jsem dostal z toho. Okay. A jinak nic tu není, hele. A, tohle si vezmu. Ok, tak na to kašlem, jdeme dál. Tady nic není, vedno. Musíme jít tam tím směrem. Doprava. A kam doprava? No, za mnou. Doprava. kam doprava? Za mnou. A já si myslím, že asi zkusíme se dostat s Vendou trošku dál a pak zase se ozveme. Ok. Trošku jsme došli dál a máme tady rovnou dvě vedle sebe. Dvě? Hned dvě za sebou jsou. Počkej, co? Hned dvě za sebou jsou. No to není moc dobrý, ne? A ani nevím, co je to takový černý? To ani nevím, co je. Já ti neporadím, já to ještě neviděl, protože jsi mi to ještě nepůjčila. Pak ukážu, tam je pak něco černýho, jsou taky dvě vedle sebe. Právě okolo teďka nak a taky nevím, co to je. Jo, máš nějaký bloky? No, mám. Tak dostaneš se nahoru, nebo? Jo. Protože já bych to viděl právě tím stylem, že se tam jako vykopem, no, teďko trošku. Dobře. Tak
Počkej to, Maky, myslíš na mě? Promiň, ne. No já vím, no. Jo, jinak nemám luk a šíp, takže to budu muset dělat po starém. Hele, jdem po ní. Na go. Zmetku jeden. Ježiš, ona lítá. Ježiš, ne, yeah. Ona se dostala ven. To ani jsem nevěděl, že jde. Jo, tak jde to. Jdeš pryč. Měli jsme si vzít luk a šíp, Vendo. Ale nevadí. Sípni. To je takovej prostě hrozný. Mně to úplně nepřijde, že bysme to... Aaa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 a
dávám jedno HPčko, tyjo. Ne, počkej, ona Alva se zabíjí sama. Já mám poison. Já ne, no ona se zabíjí sama. Jo, to je taky možný. Už zase ne. Ona má poison. Ne, počkej chvilku, no. No, to je ten poison. WTF? To je celkem dobrá věc, jako je ještě jedna pak v těch čestkách, co máme. Jako celkem čumem, víš co, jakože nemusíme vlastně sakra dělat nic. Už ne, už jí to nebere. Já jí musím zase fláknout. Nemusíme prostě dělat vůbec nic? Jo, v pohodě, jenom sem tam do ní fláknu a bude to v pohodě. A čím flákáš? Já mečem. A co máš na něm? Mám tam na upíry, pak tam nějaký X-Havaj, nevím co to je, XP Boost a Venom 2. Aha, no tak to je ten Venom, no. Máme jí! Co, tak to bylo jednoduchý. Super. Jo, já mám plnej inventář ohledně těch bloků, co nám dala. Jo, já taky měl. Ale co jsme to dostali vůbec? Twilight Shader Naga. To co sakra, jo, to můžeme dávat nějakou, nějaký ty zbraně, dobře. Jo, jo, jo. A pak tady mám, jo, Shader Bag, počkej, tak to ještě můžu otevřít možná, hele, to je tohleto. Jo, já ti dám tu mapu, aby se skouknul, jo, jsou tam dvě vedle sebe, jednu jsme zabili, druhá tam je, a pak tam je něco černýho, takový smajlík, nebo vypadá to trochu jak tučňák, bych řekla. Černýho, já nevidím nic teda. No hned vedle toho. Na jakou stranu? Jak já to mám vědět teďka, když nečumím na tu mapu. Koukni. No, nahoře, směrem, jakoby tam a tam. Jsou tam dvě. Ale Vendo, koukej na mě, máš tam dvě nagy. Tady máš takový to, takový ten divný totem, nebo jak bych to měla nazvat. A tady jsou dvě věci. Vedle toho, jo? Jo. No tak mi to hoď. Černý, bílý, černý a v tom dvě tečky jak smajlík. Ukáž. Koukej. To bylo vysvětlování lidi přes ten monitor. Já mám takový blbej dojem, že oba tam máme asi něco jinýho. Ale jako fakt. Tak já se jdu podívat k tobě. Ok lidi, už jsme to vyřešili. Vendovi jsem to ukázala, máme tam úplně to stejný. Nevadí. Akorát mě prostě nechápal. Stačí tím a tím směrem, já ti to vyhodím. Sívem. Tady o, máš. Mám strom. Maky a jí stromy. Tady maky si to vem. A jí stromy. A máme jít tím směrem teda. Jo. A právě zjistíme aspoň, co to teda bude, no. Podle mě to bude možná asi nějaký malej boss, něco, nebo nevím. Proč je to tam tak temný? Nevím. Ale... Jo, já vím, tam ještě nemůžem, to je potom, tam je potom ten obří ghast. Jo, takhle vypadá ghast, jo. No asi jo, no, to je divný. Hele, tam je další naga! Je, pardon. Au. Tam jsou další dvě. Tady vlevo je a hned taky za tímhletím lesem hnusným, tak tam je další. Boha. Hele, já se tam možná zkusím dostat. Hustý! Já jdu za tebou, počkej. Pojď za mnou. Čum. No a vidíš ty černý věci, to právě jako značí, že tam bohužel nemůžem, no. Aha. Nebo ne, že nemůžem, že tady prostě nemůžeš ani... Že, no, už, já už nic nevidím. Ježišmarja! A už máme blindness. Vendo! Takže musíme pryč, prostě dokovat toto, dokovat neuděláme všechny možné ty věci, tak tady budeme mít neustále blindness. Jo, okej. Okay. Hele, tak tohle je teda pro mě nový. Tak si možná chceš se dostat zase k tý nadze? Tak můžeme jít zkusit ještě po druhý, no. Počkej, já nevím teďka, který jsem... Jo, já jsem tenhle.
tak, to musíme tam. Tam. Je takový navigátor. Hele, jsem lepší než ty, jo. No to teda nevím. A já teda vím, lidi. Ne. Jo, už ji vidím. Super. A ona tam je pak další hned, vodní napravo. Maky stačí dvě. Oh, dobře. Já jich mám 10 těch na gas scale. Nevím, kolik jich ráně jako potřebujem potom nějaký vycraftění nějakých věcí, ale mám jich 10. OK. Tak schválně, to... počkej, já se ještě mezi tím, než tam půjdeme, já spám na questy. Jo, aha, my si z toho můžeme vycraftit právě armor z toho naga scale. No jasný. Takže máme jich 8, 8 je na chestplate. Mhm. Tak bysme mohli ještě zabít teda tuhletu, z toho bysme teda možná taky 10 asi mohli dostat. Ježiš, ona tam má králíčky. Nemáš maky taky tu naga scale, nebo ne? Ne, nemám, ty jsi to sebral všechno. Já myslel, že třeba jako náhodou, víš. Tak šup, hitní. Mouchní. Já budu dávat hity tady pomocí tohohle meče. Co to je? To je můj meč. Jo, aha. Aká to moc není funguje. Okej. Okay. Jak se do týhle musela trefit. Mám jedno hopko, mám jedno hopko! Maky umře. Ne. Chceš gold apple? Ne, dobrý. Já nemám žádný armor, jen pro info, jo? A máš jenom boty. Jo. Ale dobrý. Asi počkáme, než ona celá umře a pak uvidíme, co budeme dělat. No, pak už asi nic. Jo, já bych udělal ještě ten armor, teda něco. Jo, ještě to jo. V těch questech. Ty krásu, asi 15 minut tady zabíme a je to jako úmorný, protože on je nějaká special, když se všimnete ještě těch žlutých partiků. Ona má 0 HP a furt nechce chcípnout. Co to je? Já mám půl srdíčka zas. Jako, lidi, co to je? Ne, mě přijde, kdyby byla prostě nějaká divná. Má 0 HP. Když si všimnete vlevo a prostě... A jinak všimni si, že má jenom ten ocas malej. No jasný. Už nemá skoro nic, ale furt ani se do ní nemůžete pořádně trefit, jo. I když se trefíte do té hlavy, tak prostě nic. A holka, my chceme ale tu tvoji kůži, ale ty už máš být mrtvá. Asi ani kašlem. Asi ani kašlem. Jako vážně, my se tady s ní srdcáme 15 minut a pak nic. Okej, okay, nevadí, no, kašlem na ní. Hele, teď mám ty naga scaly, jo, těch 10. Jo, a chceš vytvořit co? No, třeba chestplate. Ježmaré, já mám zase mám plný inventář. Chestplate, jo, okay. Bereš hrozně moc kamení. Jo. A tak jo, vyhážu všechno, že jak ona to tam vždycky úplně rozboří. Tak jo, máme to, tím pádem by se nám měl udělat questík, já se rovnou na to podívám. A můžeš mi to dát. Proč? Já nemám armor. Jo, pravda. Promiň. Tady to máš. To je zvuk hrozný. Ježiš, ty cikády mě tady úplně štvou. Ok, nevadí. Jakoby pro nás jsme ji zabili, jo? Pro ostatní to mi je jedno. A jo, tady se pak budeme muset udělat ještě teda nohavice po nás chtěj. A pak už se budeme muset vrhnout oči. Maky, mizej. Twilight. Ne, to nehitneš. To nehitnu, já zdr... WTF, co mě zabilo? Proč mě zabil nějaký pták? Jo, to je ten pták, který ho strašně všichni máme rádi. No nic, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Hezky vidíte moji smrt. A prostě tuhletu nagu jsme taky zabili, Venda opět umřel, nevadí. A my se příště zkusíme dát do toho krále, kterýho jsme našli vlastně na této mapce. Takže já si jdu sebrat smrt a my se uvidíme v dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.